Opravdu, když začalo natáčení, tak... Takže já vás vítám v dalším videu a dneska tady máme opět Star Stable. Už je to zase nějaká doba, co jste mě slyšeli. A když nebudeme počítat streamy, které jsou fakt jako minimálně a videjka, já si myslím, že už jste na to prostě zvyklí, že mám velký mezery, ale stejně se potom vždycky k tomu vrátím, protože prostě na to v jednu chvíli dostanu chuť a říkám si, proč jako nenatočit cosko. Nicméně prošvihla jsem x aktualizací a pořádně nevím, co se tady děje, jo, takže mě překvapilo už jen to, že když jsem si otevřela questy, že vypadají takhle, jo, a nevím, jakou dobu to tady už je. Každopádně je to určitě lepší, za mě je to přehlednější a více v tom orientu. Takže tohle za mě byl dost dobrý krok to udělat, to jsou taky jako blbůstky, řekněme, ale hodně to prostě dělá, že se v tom víc jako orientujete a je to takový zajímavější. Nicméně, já bych tohle ani nenazývala jako aktulky, protože já si tak nějak projdu, co je tady novýho, nenovýho a co jsem viděla, neviděla. Mě třeba překvapily jako dostají ty koně, ani nevím, kolik mám starcoins, 5000, nice, takže bychom mohli kupovat nějaký koníky, protože se zase něco našetřilo během toho, co jsem zase tady nebyla. Přímě tady ty koníci mě zaujaly tím, že jsou strašně odlišný, jo, protože tenhle je třeba krásný. Já jsem tady byla naposledy s nějakou fanoušičkou, kterou jsem tady potkala tak na sesku, jenom jsme jezdili a kecali jsme. Byla to hrozně fajn, holčina, jestli si na mě pamatuje, tak jí zdravím. Jméno si nepamatuju, protože si nepamatuju jména, takže se omluvám. A právě přemýšlela jsem, jestli bych jako našla jednoho z těch. Mě dřív takovýhle koně prostě strašně nic neříkali a vůbec jsem k ním neměla žádný cit, řekněme, nebo se mi vůbec nelíbili. A chtěla jsem prostě takovýhle obyčejný koníky. Jako tady prostě Ember, jo, jedna barva a tak, a flekatý a puntíkatý a tak se mi prostě nelíbily. Nicméně jako najednou mi tady ty koně přijdou jako takový zajímavější, jo, takže that's not bad. Takže o tom popřemýšlím a možná, že bychom se vrhli i na jednoho z těch koníků. Fakt, že jo, takže tak. No každopádně mě zítra má přijet Čuča, takže nevím, jak za tom budu zase s aktivitou. A nicméně bych chtěla udělat ty domněnky, které jste mi psali na Instagram, už je to nějaká doba, mám to tady pořád uložený, to bych chtěla udělat, takže doufám, že se k tomu dokopu. Ale proč říkám, že sem přijede Čuča, na kterou se strašně moc těším, reálně strašně moc, tak bychom třeba mohli vybrat koně, nebo tak, bychom mohli natočit nějaký videíko, že bychom toho mohli využít. Ale hlavní věc, na co se tady chci podívat, to je tohle, prostě. Jo, prostě beautinka, ale vylepšená. To je jako i rozdíl, ne? A tady mám zrovna jako starýho Andela. Já doufám, že se nepletu, je to Andel, ano, dobrý. Ježíš, to je takový rozdíl, ne? Look at this. Stejně, ale prostě tady ty Andelové, to je prostě srdcovka, mně to strašně se líbilo a mně se prostě líbí jejich zadek, ne, a jejich tělo prostě, já nevím, mě to, tady ty koně mě asi na téhle hře udrželi. Fakt jo, mě se strašně vždycky bavilo na ně se dívat a úplně, že mě byly tak krásný, jako i doteď jsou krásný, jo, ale to, když tady máme takový ty novější verze, tak kolikrát prostě už většina lidí dá přednost těm novějším verzím, no, protože už tohle to řekněme je takový okoukaný, ale pořád jsi krásná, nebojem. No. Já upřímně. A když jsem to viděla, tak já jsem z toho byla úplně jako nadšená a říkám, že jo, ježíš, to je skvělý, kolik se mi chtějí, 950, tak to je jasný. A jako není špatný, jo, ale prostě beautinka je beautinka. A myslím si, že starší beautinka je reálně jako hezčí. Oh, my tady máme, počkej, nemáme, dobrý, v pohodě. Tak nic, v pohodě, Natka je slepa. A mně přijde taková jako asi vybledlejší než starší beautinka. Já nevím, bych ji asi musela vidět jako si vyzkoušet, protože já nevím. Již jako prostě, jak to mám říct, nevyrokla mi dech, no to tak se to neříká, já mám úplný výpadek, prostě nejsem s ní úplně pav, jo, a ty lipicáni, to už je taky starý koník, ani nevím, jestli tady byl upřímně, tak ten šedej, ale já se pořádně nikdy nelíbila jako zapředu jejich hřív, a každopádně mám klasickýho bílýho, a asi lipicáni ty mě jako tady úplně nezaujaly. Teď to má teda zajímavý oči, co si budeme.
Ale asi ne. No a tohle je takový kuň, který by se asi líbil Cvan, protože tam měla Pepper, jestli se nepletu, a to bylo AQHčko starý a to měla fakt jako hrozně ráda. Ale zase vím, že říkala, že jako nemusí, když koně mají stejný barvičky, no, takže nevím, ale myslím si, že by se jí to jako páčilo. Ale mě prostě úplně dostal tenhle ten, jo, protože tenhle ten je úplně skvělý, reálně. A já jsem si připravovala už aplikaci, že si koupím toho hnědýho, který je v té aplikaci, jo. Ale on je tak jako obyčejný a to. A mně přijde tady ten úplně strašně krásný. Ta barva je úplně že dokonalá. A líbí se mi ten detail, ty bílý nožičky a toho jinýho kopítka, ale fakt, že strašně moc. Takže víc mě zaujal tenhle ten, než jako tady beauty v uvozovkách nová, jo. Což i mě samotnou překvapilo, jo. Takže já se nad tím ještě popřemýšlím. Každopádně po tomhle videu, co to asi vydám, tak bude spuštěný stream na Twitchi, kam určitě se přijďte podívat. Hoďte tam follow a budu dělat asi tady ty questy, které jsou tady ten open house a budeme si povídat a projedeme nějaký nový věci a tak. A možná potom budeme pokračovat v Minecraftu, který jsme včera rozjeli, takže určitě se tam přijďte podívat. A já bych teď chtěla se podívat na ten quest, který je vlastně z včerejších aktualizací. A to je tohle. A to já teď nevím upřímně, kdo je Mary, jo. Mary and the Donkeys. Ne, Mary. Ty nejsiš Mary. Ježiš, koukejte na něj prostě, ježiš, on je strašně krásný. Já nevím, z nějakého prostě úhlu. Připadá jak vínový, já si nemůžu pomoct, prostě vínová barva. Ale trošku tmavší. A já nevím, kdo je Mary, kdo je Mary. Já už vím, Mary, to je ta zvenku, že jo, si to pamatuju. Dobrý, musíte mi dát čas, já než se vždycky zorientuju. A mě tady udivuje, jako kolik těch questů mám. A to ten cirkus bych mohla udělat, třeba taky jako ty hlavní questy, které tam jsou dvoje hlavní questy jsem už nestihla, jo, takže prostě já nikdy jsem se k tomu nedostala. Ty Barbara, co děláš? Ježiš, já jí přejedu. Nebudem to komentovat. Od sem Mary. Když Mary tady nebyla, ne? Dobře, já jsem reálně myslela asi, že Mary je tamhle to v pohodě, to nic, to nevadí. Měli bychom dostat za to nějaký zvířátko do brašničky. A já nevím, že teda mám u sebe brašnu. Já tady mám totiž brašnu s tímhletím. Look at him. takže toho si necháme. Proč odcházím od toho questu? Natka už dlouho nedělá questy na sesku, je to vidět. Jsem taká zbrkla a přehlížím věci a nevím, kam mám jet. Donkey Collection. No počkej, to je jako, chceš mi říct, že reálně je to zase něco, co máme jako hledat takhle, jo. No a to si děláš srandu. Já jsem myslela, že nás to bude víst, takže reálně je to prostě, že budeme hledat a dovádět je k ní, jo. Že teda, to ne snad. Já jsem myslela, že nás to bude víst, že to bude jako klasický quest a ono je to zase další... Ježíši, já, jak vidíte, tak já prostě, já tam nemám všechno, to, dobře, toto všechno mám, ale třeba tady ty fotky, chybí mi jedna, doteď nevím, jakoby kde je, ale vím, že jsme to dělali na streamu a chybí tam prostě dalších 130 fotek, takže, what the fuck, já to nemám ráda, no, je to prostě zdlouhavý, tady to sbírání a furt je to jedna a to samý do kolečka, takže za mě tohle to jako bylo fajn, zajímavý ze začátku, pavoučci a tak. Ale prostě pak už mám takový pocit, že jako nevědím moc, co přidávat za ty questy, víte? Jako ono asi není jednoduchý vymyslet nějaký quest a tak. Ale prostě hodit jenom, že sbírejí si teda oslíky a čus. Tak to je takový pro mě, že ní. No nejhorší je, že ani nevím, kde jakoby ty oslíky moc hledat, jo, takže můj plán, že budeme dělat oslíky, jako nevyšel. A tenhle oslík se nepočítá nebo počítá? Ne, to je, který ho může nám pohladit, že? Upsí. Já tady zrovna jako běhám a snažím se aspoň nějakýho oslíka najít, ale absolutně se mi to nedaří, ale my se to chápu špatně. Každopádně narazila jsem tady na nějaký slečny a odvozuji z toho, že jako tady pan Andálek bude celkem oblíbený, protože za mě se teda fakt jako podařil a doufám, že mi slečny poradí, kde nějakýho aspoň tak nějak najdu. Že bych možná už konečně objevila toho prvního a fakt je na blbém místě, teda si můžu říct. Jako já tady pobíhám do kolečka, reálně celý takhle čorviku a
Charla Heimu a to jsem nechtěla. A absolutně jako nejsem schopná je pořádně nějak najít. Asi to mojí neschopností, jo, to neříkám, ale přijde mi to jak jako složitý zbytečně. A trvalo mi fakt dlouho, než jako jsem takhle osíka našla. Pať. Ty nechceš? Chceš majit? Některý pro jako moc nebudou chtít, ale... Tak... Co se děje? Já jsem se právě spawnla. A viděla jsem na mapě, jak když máte někoho z groupu, takhle já říkám, co to je. Tak jsem se tam snažila dostat a on musíte tak jako zvláštně ze zhora. A koukám, že už jde za mnou. To je dost zajímavé místo, to museli upravit, protože to tady nebylo. Taky dost dobrý místečko na RPčko. Toč vše teda, a když třeba, mě by zajímalo, jestli je to udělané tak, že jako je aktivní za celou dobu jeden. A pak teprve, když odevzdám tady toho, že se třeba jako spawne další, anebo je jich prostě x po mapě. A pokud jich je x po mapě, tak by mě zajímalo, jestli můžu říct třeba dva na jednou nebo tři. Ale to dala mi to zabrat. Naštěstí slečin tady s groupy mi poradili, že je to v Green Dealu, takže slečinám za to děkuji, protože já bych tady hledala ještě 3 roky. A to jsem myslela, že to bude takový jako slední, jo, že prostě budu běžet okolo stájí a tak, a že to bude hned. To jsem, ježiš, to je strašně krásný, jak tady prostě běhají věverky a tak. A připadá mi, že Sosko má i novou hudbu, nebo tak, že hudbu, kterou jsem předtím tak nějak pořádně neslyšela. Takže celkem good, počkej. To je kámen. A já, že to je oslík. Ups. Už jsem tak jako projížděla. Ale tady ten běží za mnou. Že oni jsou jak úplně, oni jsou strašně malinkatý, když to malinkatý jak pes. Ani to ne, možná i můj rejnok je větší. Show me. Možná, že i ten rejnok je fakt větší. No, that's kinda cute. Se na to nějak zvít lepšího koně, ale zase Ember jako dlouho jsem nevytáhla, že jo. Ještě má takovouhle fajnou čepičku, no, není to fajná čepička. Tak šup, parý. Jdeme domů. A zajímalo by mě právě, jestli... už to tam není, no. Už to tam není v tom... ta postavička. Jako to byla předtím, takže by mě zajímalo, jestli to odevzdáme a na mapě se nám ukáže rovnou, kde je jako další. Což by bylo dobrý, praktický. Ale nebudu naivní. Počkám si, co to ukáže, protože... se skoro dokáže překvapit a je hodně rádo, když tady běháme jako blázni a hledáme věci po celé mapě. Což jako chápu, ve chvíli, kdy to hrajete aktivně, tak stejně po té mapě tak nějak běháte. Tak po cestě prostě potkáte osíka, pavoučka, prostě ho seberete, že jo. Ale pro mě, jako pro člověka, který to zapne tak jako rekreačně a nemá moc tady chuť jako běhat a hledat, tak je to takový, že ne. Samozřejmě nikdo neříká, že to musím dělat, jo, ale. Tak, ukaž, objevilo se další? Ne. Takže teď budu prostě jenom krát hledat dalšího zase. Tak to upřímně asi jako 6. jo, dokonce. Takže jich je prostě víc najednou na mapě. Dobře, no, tak tohle je spíš jako asi věc, kterou bychom mohli dělat spíš na streamu, než na video. Bude to asi zajímavější, protože si u toho budeme moc povídat. Takže já si myslím, že já bych to tady ukončila, protože nechci ani na videu dělat ty každoroční questy tady toho Jorviku, ten open house, nebo jak se to jmenuje. Přijde mi to zdlouhavý a Přijde mi to zdlouhavý a zbytečně nudný, takže to dělat nebudeme. A tak. Já doufám, že se vám aspoň trošičku tady to video líbilo, kdy byl takový zmatek. Spíš jsme se asi bavili o konicích, než o tom, co přijde a tak dále. Zase se omlouvám, příští video snad bude o ničem jiným. A doražte určitě na ten stream, kde můžeme pokecat a budeme dělat tady ty věci, které jsou zdlouhavější. Odkaz máte v popisku videa, na Instagramu to určitě bude, takže mě sledujte i na Instagramu. Já se tady s vámi rozloučím a zatím čus.